Děkuji, paní místopředsedkyně. Já i přesto, že tady pan ministr tady není, tak já toho využiji, protože se ukázalo, že ty interpelace mají nějaký pozitivní efekt. Já je využívám k tomu, abych připomněl ministrům na některé věci a sliby, které jsme si tady řekli. Minule díky tomu jsme rozhýbali milostivý podzim s ministrem zdravotnictví a já díky té interpelaci jsem se dozvěděl, kde to zahnízdilo. A teďka vlastně budu dělat úplně to též. Jedná se, jak je ten název, kompetence ČTU ve vztahu k pozměňovacímu návrhu PN, to není Patrik Nacher, to je pozměňovací návrh. O co jde? Jde o novelu zákona o elektronických komunikacích a o to, co jsme se dohodli a MPO přislíbilo, že připraví takový jakoby komplexnější návrh, který vlastně vyústí v to, aby vlastně všechny služby, které spotřebitel vidí na té faktuře, to jsou služby třetích stran, aby to řešilo ČTU, aby ty spory z toho řešilo ČTU. Dneska ta praxe je taková, že některé věci ve vyúčtování řeší ČTU a u některých se musíte obrátit na soud. U některých dokonce na ČOIKu. To znamená, ta naše snaha je, aby vlastně tam, kde to jenom trochu jde, aby ty všechny spory řešil Český telekomunikační úřad. A k tomu je potřeba změnit tento zákon. Takže já jsem se chtěl zeptat pana ministra, v jaké fázi je ta novela a ten příslib, že do Poslanecké sněmovny obratem pošle tuhletu změnu, která má zapříčinit, že všechny ty věci, které vy vidíte ve fakturách od mobilního operátora, tak bude řešit ČTU. Já si rád počkám na písemnou odpověď. Děkuji.